Tak vás tady pěkně vítám u dalšího Retro Gameplay s Honzou Olejníkem a Pavlem Dubrovským. A máme pro vás dobrou zprávu. Rozběhali jsme to, jednak. Všech Baldur's pět CDček. Gate. Baldur's Gate, který tady dneska budeme hrát, ale máme pro vás ještě jinou dobrou zprávu. A to sice, že je to na den přesně dneska, 30 let, od doby, kdy Baldur's Gate vyšla. Je to tam 20? Je to 20, viď? Je to 20. 20 let. No víš, já jsem tak nervózní, že z toho takhle vynechávám. A za to můžete vy, protože je to další z těch proklatých her, která má spoustu fanoušků. Spoustu diehard fanoušků. A my jsme na to sami zvědaví, jak to tady dneska dopadne. A máte ještě vlastně, ještě jedno překvapení tady je. A to sice, že na konci celého tohohle Retro Gameplaye bude soutěž o... O klíč na Shadow of the Tomb Raider, což není zase až tak úplný retro, ale... Jenom bych zdůraznil, na jakou je to platformu. Na Xbox One od tak. Našeho čtenáře diváka Hilšera, který si přál, aby jsme to udělali v Retro Gameplay. A my to rádi uděláme, ale až na konci, takže tím si pojistíme, že tady budete sedět a koukat na nás celou tu hodinu, co budeme chodit po Faerunu. Faerun je místo, nebo spíš země, ve které se odehrává Baldur's Gate a... kterou za chvíli navštívíme. Já nevím, jak to říct jinak. Jak to jinak hezky uvíst, protože podíváme je to opravdu se... taková jako monumentální chvíle, že už jsme zvládli toho Fallouta, na kterého jsme si najali teda bílýho koně a teď to zvládneme Baldur's Gate. To je nádherný. Podíváme se do světa Forgotten Realms, podíváme se do světa, který má neuvěřitelný historický kořeny a který má přesah mimo počítačový průmysl, protože to je něco, co začalo... vlastně tak, jak už to poměrně často bývá. Takže to vypínáme dneska. Takže to vypínáme. Protože my jsme to chtěli mít takový jako slavnostní, jo? Bez opiček, prostě šaškář a tak dále. Ale pak prostě tady jsou kolegové. No. Pak tady jsou kolegové. Myslím, že co děláte. A je to v háji. A já ani nevím, jestli je to na ten přesně 20 let, protože v papírech se mi píše 21. listopadu, ale myslím si, že to bylo 30. listopadu 1998. Je to prostě úplně všechno. Papíry jsou k ničemu. Jdeme rovnou do Baldur's Gate. Jdeme, aby jsme to moc neodkládali. Sehnat dneska Baldur's Gate se zdá být jednoduchou záležitostí, protože je k dispozici Enhanced Edition na GOGu, kde se píše, že zároveň s Enhanced Edition dostanete i Original Ságu. Jenže přátelé, získat tu Original záležitost je potom už poměrně komplikované a nestačí jít přes GOG Galaxy, což teda je platforma, kterou běžně používám, ale musíte jít na web a tam se nějak proklikat k tomu správnému klíči, který vám tu Original Ságu spustí. Proč jsme si vybrali Original? Tak jednak kvůli tomu, že tady hrajeme ty původní hry a pak kvůli tomu, že Enhanced Edition má přece jenom změny, které hardcore fanouškům původní hry moc nevoní. Což jakoby chápeme, respektujeme a uznáváme. Já jsem hrál Baldur's Gate poslední týden, dokonce 3 dny jsem to táhl asi do 3 hodin do rána nebo do 4 do rána. A opravdu si nejsem jistý, že úplně rozumím tomu celému světu, který se tam před námi za chviličku rozprostře. Je to svět, který sice spatřil světla monitorů toho roku 1998, ale ve skutečnosti se v něm podíváme do roku 1368. A nikoliv naší historie, protože v našem 1368 se tady tyhle ty věci asi neděly, jakože by třeba takhle jako opilej rytíř vyšel na střechu. Že to ne, to s Kingdom Come vůbec nebylo. To právě se neděje. A že by za ním přišel jeho kámoš prostě, ne. Který musel zaplatit jeho útratu, že to prostě nejde. Mimochodem to intro je teda jako dost démonický a tehdy bylo démonický. A celý nás uvádí do situace v západní části říše Faerun na obchodní stezce Sword Coast. Ano, je to pobřeží mečů, kde stojí město Baldur's Gate a kde se děje něco opravdu špatného. Konkrétně všechny železné výrobky, kovové výrobky jsou nekvalitní a rozpadají se a v dolech na železo se zdá, že se nějak moc netěží. To je vlastně výkop toho scénáře, do kterého vstupujete jako ten mladík, který prostě neskušený světem začíná poznávat krajinu, potkává přátele, potkává ještě víc nepřátel a pomaličku v sobě buduje tu sílu a moudrost, aby mohl nakonec celý svět zachránit, ale je zapotřebí říct, že i ten příběh sám o sobě je tak propracovaný,
že to není od začátku takové černobílé, že byste šli automaticky po tom hlavním nepříteli. Neustále narážíte na vedlejší mise, na vedlejší příběhy, které se můžou protáhnout na dlouhé hodiny. A celková doba hraní Baldur's Gate, pakliže to nevíte, je přes 100 hodin. 100 hodin čistého RPG zážitku, čistého orgazmu RPGčkového, protože Baldur's Gate je postavená na pravidlech Advanced Dungeons and Dragons, konkrétně na druhé edici, kterou licencovala společnost TSR, společnosti Interplay, a ta zaměstnala vývojáře z kanadské firmy BioWare. A tady, byť jste to už viděli, konečně přijde zmínka o tom, BioWare, o tom slavném BioWare, které udělalo neskutečné množství her, ale Baldur's Gate byla teprve jejich druhá hra, ano. Třetí produkt a druhá hra. A tímhle tím oni se udělali a tímhle tím v podstatě redefinovali RPGčka v druhé polovině 90. let. To byla doba, kdy vycházely jaké hry? To byla doba temná. To byla doba temná pro příznivce RPGček. To byla doba, kdy začaly ve velké míře královat 3D akcelerátory, takže v podstatě každý, kdo měl ve svém počítači PCI slot, tak najednou mohl vyměňovat grafické karty za ty nejnovější modely, a to jenom proto, aby si mohl zahrát všechny ty nové Quakey a Half-Lifey a Siny a Kingpiny a další tituly. Byla to doba, která RPGčkům a dungeonům vůbec nepřála. V podstatě se i na tohleto odvolává, teďka nevím, který to byl autor ve Skóre. Petr Chlumský to byl, který v podstatě psal to, že kvalitních RPG her ubývá. Tento rok jsme se dočkali dvou Falloutů a Might and Magic 6. Nejasný osud dlouho očekávané hry Wizardry 8 jen umocňuje podzimní melancholickou náladu. Sebevražedné sklony začínají procitat ve své plné hrůze a skelný pohled z popelavé tváře jen krhavě sleduje monitor, na kterém běží závěrečné outro ze stínu nad rihou. Zkrátka, to byla doba, která RPGčkům nepřála, a lidé z BioWare se rozhodli, že udělají velmi odvážný krok. Ale Baldur's Gate v téhleté podobě vlastně původně nevznikala. Baldur's Gate měla původně jiný koncept. Nepřeskakujme. A k tomu se dostaneme později. Pojďme se podívat spíš pro lidi, kteří opravdu Baldur's Gate nejsou nějakým způsobem dotčený, nebo se nikdy nesetkali s Advanced Dungeons and Dragons, velmi slavnou stolní hrou na hrdiny, ze které v podstatě na začátku 90. let přišlo i dračí doupě. A která ovládala svět od té, západní svět her na hrdiny od té doby, co byla vydána. Tak ty možná teď trošku koukají na to nastavování postavy. My se podíváme na začátku do Candlekeepu, do první lokace, pak si dáme nějaký load. Každopádně už se na chatu objevily takové ty poznámky, jak dlouho budete rerolovat postavu. Nebudeme ji rerolovat moc dlouho, protože to bychom tady byli dlouho. Ale už jenom tímhle tím úvodem dávala hra celkem jasně najevo, že tady se bude hrát podle určitých pravidel, která jsou jasná, pevná a neměná. A pakliže na to nejste zvyklí, jsou to samozřejmě pravidla Advanced Dungeons and Dragons, které jsou mírně modifikované, pakliže na to nejste zvyklí, tak vlastně se vám bude hodně těžko rozhlížet po tom světě a přicházet na to, jak ty jednotlivé věci fungují, jak fungují jednotlivé povolání, jak fungují levelování. Třeba spousta lidí, když vyšlo nedávno Enhanced Edition, byla zmatená z toho, že při přestupu na nový level, tak nedostáváš ty budíky, které by si rozděloval. Protože tak to prostě v těch papírových pravidlech u někdy nebývá v nějakých situacích. Stejně tak, jako spousta lidí byla překvapená tím, že, ježišmarja, teď jsem nevím, co jsem chtěl říct, ale něčím byli překvapený. Vychrl z toho hromadu. Vychrl jsem toho hromadu a celá ta věc je jenom o tom, že takže tady se hraje podle pravidel, které jsou prostě jasně nastavený a neměný a nedá se s nima nic moc dalšího dělat a musíte se je naučit. Pakliže je neznáte, pakliže přijdete do styku se světem téhleté deskovky vlastně poprvé, tak teda je to opravdu těžký a dalo by se říct, že jsou to takový Dark Souls mezi pravidlama RPG, fantasy, her. Super, Pavle, bezvadný. Jo, to se ti povedlo, to je takový originální, neotřelý. Muselo to padnout. A budete si vlastně dlouho na to zvykat. I s tím vlastně, co jsem chtěl dodat, spousta lidí byla překvapená tím, že se tady vlastně hrozně málo leveluje.
Že tady jako to není tak, že by jako si byl na začátku level 1 a jako o půl hodiny později level 10, ale že tady seš na začátku level 1 a třeba jako o 5 hodin později seš jako level 3 a to seš rád, že seš rád. No není to úplně třeba Diablo, který v té době bylo velmi populární a k tomu se možná taky později dostaneme, jenom ještě můžeme zmínit to, že vývojáři se trošičku potýkali, co se týče těch pravidel, s tím, že ty postavy anebo celkově chování v tomhletom světě bývá dost černobílé, rozdělené na dobro a zlo. A v momentě, kdy chcete vytvořit komplexnější RPGčko, kde chcete dát hráčům k dispozici nějaké možnosti volby a podobně, tak většinou to svádí k tomu sklouznout alespoň tu a tam do nějaké šedé zóny, představit nějaká morální dilemata a podobně. A to právě tady s těmi pravidly moc nešlo, trošičku s tím bojovali, ale myslím, že se s tím porvali se ctí. Jinak já ještě poprosím diváky, když tak mi napište do chatu, jestli je hra nějak slyšet. Přesně tak, protože je dabovaná. Navážu na to, co říkal Honza o těch rozhodnutích. A to sice, tato hra byla od začátku koncipovaná tak, aby přinesla zpátky atmosféru a dojem, který měli hráči stolní hry na hrdiny v 80. letech, z toho, jak spolu sedí a jak komunikují s tím pánem jeskyně, s tím Dungeon Masterem a jak si vypráví vlastně ten příběh a tak dále. A protože to bylo takhle koncipováno, tak vlastně nezbylo vývojářům z BioWare udělat to jinak, než jako jednu velkou otevřenou mapu, na které je spousta lokací, ve kterých je spousta postav a spousta předmětů, a do kterých, mezi které prostě toho hráče takhle hodí a dělej si, chlapče, co chceš. Jak jste sami viděli, jsou tady dialogy. Ty dialogy jsou výborně napsané, přestože je nepsal Chris Avellone nebo některý tady z těch borců od Black Isle, tak jsou velmi kvalitně udělané, takže vlastně mnohokrát si nejste jistí, co přesně se po vás chce a musíte se rozhodnout podle svého vlastního přesvědčení. Ať už tady roleplayujete a jedete podle přesvědčení zvoleného při volbě postavy, anebo podle svého vlastního přesvědčení, tím pádem zrazujete svoji postavu. Ale z toho vychází, že je tady neskutečné množství nějakých morálních odboček a křižovatek, které nejenom, že ve vás vyvolají blbý pocit, ale zároveň si i propíšou do toho, jak vás vnímají lidé v herním světě. Reputace hraje poměrně velkou roli, rozšiřuje možnosti konverzace nebo naopak k vám přitahuje víc nepřátel městských stráží a tak podobně. A s tímhle tím vším musíte počítat. V tuhle chvíli tady jsme v prvním městě, v Candlekeepu, kde ještě budeme chvíli tak jako se plahočit. A je tady zatím jenom jedna postava, ale jak posléze uvidíte, můžete jich mít mnohem víc, 5 až 6, a vracíme se s ním zpátky k tomu scénáři, protože ty postavy na sebe reagují a samozřejmě nejznámější, nejlegendárnější Jahira, tak ta už tady premiérovala v Baldur's Gateu a nějakým způsobem se mají či nemají rádi a ta jejich nenávist vůči sobě může jít až tak daleko, že třeba tu skupinu opustí. Nebo když někomu z té skupiny něco slíbíte a nesplníte, tak on se naštve a zaútočí na vás. Jo. Takže vlastně najednou vy skutečně jste ovládání nějakým tím virtuálním Dungeon Masterem, který před vám vlastně neříká přesně, kam máte jít, říká vám, dělejte si, co chcete, ale cokoliv tady uděláte, tak to bude mít nějaký konsekvence. Tady tenhle ten celý koncept, jo, tady tohle to, tenhle ten celý koncept, se kterým pracovali vývojáři z BioWare, tak jak Honza říkal, byla v době 95-96 poměrně hodně neobvyklý. A dokonce producentská vydavatelská firma Interplay nevěří tomu, že by Baldur's Gate mohla být úspěšnou záležitostí, což se jim teda nepotvrdilo hned během prvních dvou prodejních týdnů roku 98, kdy se prodalo tuším 175 tisíc kopií a následně do roku 2003 prodeje vylezly na 2,2 milionu a pak už to asi nikdo nepočítal. Ale znamenalo to tedy velké oživení zájmu o RPGčka a ustanovení BioWareu, jako zásadního vývojářského studia, co se týče RPG žánru, což, jak sami víte, tak posléze splnili se svými Mass Effecty a s Dragon Age a jako se všemi těmi dalšími hrami. Už tady v tomhle tom pracujeme, nebo vidíme engine Infinity Engine, který byl později použitý ještě v Planescape Tormentu a v Icewind Dale a vlastně na něj hodně navazují hry jako Pillars of Eternity,
podstatě jakoby ty z něj vycházejí, nebo z toho pohledu vycházejí. A Tyranny, což vydal Obsidian Entertainment, ve kterém někteří zaměstnanci BioWare, ti staří zaměstnanci, nakonec skončili. Infinity Engine je taková trošku legenda mezi herními enginy, a protože jednak se na něm dali dělat tyhle neskutečně komplikovaný RPG hry, kde byla spousta systémů provázaných dohromady až jako opravdu maniakálním způsobem. Ono to není moc vidět, protože ty systémy běží na pozadí. Zároveň ale je to engine, který umožňoval i fanouškovské modifikace a zásahy. Takže už toho roku 98, těsně po vydání, přišla Baldur's Gate s možností skriptovat umělou inteligenci svých postav ve skupině, což je naprosto fantastický. Já jsem to tam nikdy nedělal, ale ta možnost mi přijde úplně skvělá. A tak podobně. Celý ale vlastně ten důvod, proč se tomuhle engineu říká Infinity a proč je tak jako dobrý, tak má začátek někde jinde a Honza vám řekne kde. Protože jsem hodně mluvil. Jsi hodně mluvil. Takhle, ještě já tady na to vlastně ještě můžu navázat tím, když jsme se tady bavili o těch systémech, o grafice a tak dále, padnul tady samozřejmě dotaz na to, jak vlastně ta grafika vznikala, co to je za rozlišení a tak dále a tak dále. Padnul tady právě ten Infinity Engine, já se k němu ještě vrátím, k tomu názvu, jak vlastně vznikl Infinity Engine, ale co se týče grafiky, tak můžeme zmínit především to, že v podstatě se jedná o překreslený, jakoby fotorealistický vyrenderovaný terén, který je doplněný o nejrůznější prvky, a ta grafika byla v průběhu vývoje asi třikrát předělávaná, pokaždý, když se ten engine nějakým zásadním způsobem vylepšil. Takže překresovali ty sprajty, překresovali pozadí a dokonce museli dvakrát předělat všechny animace, protože přešli na novější verzi engineu, který podporoval vyšší frame rate, takže ta animace s tím nebyla kompatibilní. Tady se dostáváme na konec vlastně té úvodní lokace, kde jsem nesplnil ani jeden úkol z nějakých asi 10, které tam jsou, aby jsme se pohnuli trošku dál. A doplním Honzu v tom, že jednak ty fotorealistické terény byly překreslovány a dokreslovány, ale to znamenalo zároveň, že nešlo o dlaždicový systém budování úrovní nebo map. A šlo vlastně o předrenderovaná místa. Což bylo na tehdejší dobu taky poměrně neobvyklé, protože ty jednotlivé mapy, jak za chvíli uvidíte, tak jsou poměrně rozsáhlé a celé jsou vytvořené teda jakoby v jednom kuse a museli hodně pracovat v tom engineu, aby vůbec stíhali scrollovat třeba při nějakém zvýšeném množství nepřátel a tak podobně. Zásadní příběhová část tady se právě odehraje mezi Gorionem, nevlastním otcem tady Oilmana, a tady těmi mrchami, nepřáteli, protože tady prostě o Goriona přijdeme a potom už bude Oilman sám za sebe a na sebe muset nějakým způsobem dál. Lidi nám píšou, že neslyší zvuk ze hry, tak ještě jsem to vůbec přidal. Jo. Takže snad teď. Dobře. Ta grafika byla třikrát přepracovávaná, protože Infinity Engine přišel na vyšší verzi. Zároveň s ním byly dvakrát přepracovávány i animace, protože původní animace pro ty starší enginy, pro ty starší verze, tak měly mnohem méně animačních políček na třeba jednu sekundu a neměly takový animační detail, takže oni potom museli předělávat i celý animace. A vlastně i kvůli tomu se vývoj protáhl z plánovaného roku a půl až dvou let. Myslím, že to byly dva roky. Na tři roky. Myslím, že poslední půl rok prý byl neuvěřitelně výživný, co se týče stresu a tak dále. No a tady se hodí dát do placu jednu takovou perličku. Ten poslední rok toho vývoje byl natolik náročný, že ti hlavní vývojáři, zakladatelé toho studia, ten rok přestali vykonávat lékařskou praxi. A k tomu se můžeme rovnou možná dostat, protože firma tak. BioWare kanadská nebyla založena nikým jiným než takovými normálními obvoďáky. Greg Zeshuk, Ray Muzyka a Augustin Yip, ano, byli tři doktoři, kteří celé svoje nějaký lékařský léta na univerzitě strávili tím,
tím, že po večerech hráli hry na hrdiny a vlastně bavilo i samotné programování. Jak ze Shook, tak muzika se naučili programovat v Basicu, v Assembleru, ve Fortranu, dokonce v Pascalu a říkali si, tyjo, my bychom tohle to mohli někam dotáhnout. A někdy kolem... A tak, já se udělám dialog, mám jí, jo. Uhum. Tady tohle je hrozně hezký, protože teď se k nám přidává jakoby naše kamarádka z mládí, řekněme, která pak hodně dlouho třeba s náma chodí, já se ji nechávám v té partě opravdu dlouho, protože je to taková ta varianta na to, že tady Oilman, to je ten hloupej Honza, který jde do světa, ho, a tady tato ženština, tak to je vlastně jako alternativa ženská, takže jdou společně objevovat svět, ale žádný románky tam BioWare teda nedávali, ale ty byste se na to chtěli zeptat. A tyhle tři dva doktoři ze Shook a muzika roku 93 nebo 4 si říkali, tyjo, jako tak praxe nám funguje, že jo, jako dobře nám to jde docela v té medicíně. Co kdyby jsme založili herní studio a začali vyrábět hry? Oběma to přišlo jako dobrý nápad a v únoru 95 skutečně vznikla BioWare, která ale jako první titul neměla hru. Tak byl to simulátor... lidského těla, v podstatě oběhu krve v lidském těle. Přesně tak, oběhového systému, což byl jakýsi nápad, který měli doktoři ještě na univerzitě a pak se rozhodli z BioWare teda jako to vydat. Vydali to a dokonce se jim podařilo přeprodat to další firmě, která se o to nadále starala. A vývojáři nebo autoři těch her se mohli začít věnovat skutečnému vývoji her. Bydleli, jejich studio bylo v městě Edmonton, což je... Spojených státech v Kanadě. Spojené kanadské emiráty. Ježíš, kde ono to je? V Albertině. Ano. V Albertině. A když jste si chtěli tahle roku 95 začít dělat hry v Edmontonu, v Albertině, tak jste měli celkem problém, protože jste jako neměli s kým ty hry začít dělat. Tady tyhle dva doktoři ze Shook a muzika sice programovat jakž takž uměli, ale třeba potřebujete ještě grafika, potřebujete nějakýho chlapíka na databáze, potřebujete nějakýho chlapíka na támhleto nebo na támhleto, potřebujete chlapíky na spoustu věcí. Ale když jste v Edmontonu, tak prostě jako ty chlapíky fanonci neseženete. A tak skutečně dali dohromady tým lidí, kteří neuměli dělat hry. A s tím vydali svoji první záležitost Shattered Steel, což byla taková variace na MechWarriora. Bylo to relativně úspěšné a dalo jim to takový jako zárodek. Já jak žvaním, tak vůbec nevím, jo, jsem. A dalo jim to takový jakoby zárodek jejich budoucí kariéry. A když Shattered Steel na konci roku 95 už měla vyjít, tak oni rozjeli práce na nové hře, kterou si ze Shook a muzika vybájili ve sklepě ze Shookově, ze kterého je taková hezká historka, že oni tam měli jakou tabuli a na tu jako čmárali, co přesně udělají. A muzika byl asi jako od půl hlavy vyšší než ze Shook, což bylo blbý, protože byl v ze Shookově domě a ze Shook si postavil ten sklep tak, aby se tam vešel von, ale ne, aby se tam vešel muzika. Takže prý každou chvíli prostě se ozvalo ňau zatraceně a muzika napochodoval s krvavým šrámem na čele, protože se praštilo o nějakou vodovodní nebo plynovou trubku. Tak v takovýchhle podmínkách začal vznikat jejich nový projekt, který se jmenoval... Honzo? Battleground Infinity. A měla to být MMORPG postavená na nordické mytologii, která by naskočila na blížící se vlnu, řekněme, nějakých onlineových titulů, kterými pak třeba byla Ultima Online, jako takovým tím nejzásadnějším, nejúspěšnějším. Battleground Infinity jim prototypoval jeden teda z jejich schopnějších programátorů, který demonstroval v tom, co udělal, možnosti vykreslení přes Direct Draw a 16-bitovou grafiku. Oni to vzali a rozposlali to všem možným producentům a vydavatelům. A tady to je. Mimo jiné se to dostalo k Ferdhartovi Urquhartovi, vlastně k tomu chlapíkovi, který jehož jméno zní jako, že pochází od někaď z Mordoru, ale ve skutečnosti to byl šéf divize společnosti Interplay, která se jmenovala Black Isle, a ten říkal, hele, to se mi líbí, tohleto, pojďme to ukázat Fargovi a pojďme jako zjistit, co by s tím mohlo být. Ukázali to Fargovi a Fargo společně s Urquhartem říkali, tyjo, jako to je úplně skvělý, to, co nám tady ukazujete. A my pro vás máme ještě lepší zprávu. A to sice, že se nám podařilo získat práva na Advanced Dungeons and Dragons a jako kašlete na nordickou mytologii, kašlete na
na MMORPG. Udělejte z toho prostě fantasy RPGčko ve světě Forgotten Realms. Všem se to zamlouvalo, plácli si a začali na tom tímhletím způsobem pracovat. Honzo, máme tam nějaké otázky? Než... Máme tady spoustu, já tady totiž chodím jako blbec, jak mluvím, tak se vůbec nesoustředím na to, co dělám. Tak, první dotaz byl, jestli jsme četli knihu. Ne. Já se teda přiznám, že ani nevím, že existuje. No, je. Dál tady byl dotaz, který jsme už v podstatě zodpověděli, jestli je pravda, že většina týmu byly amatéři bez zkušenosti v branži. Pojďme se k tomuhle dotazu tak ještě vrátit trošku jakoby historkami, které jsou tam známe z toho vývoje. A to sice, že vlastně oba doktoři vzpomínali na to, že třeba jako 3D modelera, nebo jako člověka, který bude dělat 3D modeláře, tak najali chlapíka, který měl jako docela výtvarný talent a ve volném čase se živil tím, že modeloval hliněný kachny pro střelnici, kde se metali do vzduchu a lidi potom stříleli. A jak mu řekli, hele, nechtěl by si u nás dělat jako 3D modeláře? A on řekl, co je to počítač? Mm-hmm. A tak ho teda zaměstnali a dali mu 3měsíční drezuru, aby se to naučil. A skutečně teda po těch 3 měsících on se stal velmi výborným modelářem. A podobně tam třeba nastoupil výtvarník v jehož CVčku, o kterém se doslechli tak, že jim někdo řekl, hele, znám jednoho výtvarníka, který fakt dobře maluje na papírový ubrousky. A oni tak nám ho přiveď a zaměstnali ho. A z něj se stal opravdu jako dobrý výtvarník. No já tady asi dostanu přes budku, protože se na to nějak jako nesoustředím. A těchto těch příběhů tam bylo opravdu strašně, strašně moc. A takhle dali dohromady tým jednak na Shattered Steel, ale posléze i na Infinity Battleground, který, když to bylo převedený pod Interplay, tak se přejmenovalo na Iron Throne a to později se stalo Baldur's Gate. A bylo to, jak muzika nebo Zešuk možná vzpomínají, bylo to hrozně vtipný, protože měli tým, který se rozrostl na asi 70 lidí. A nikdo v něm neuměl dělat hry. Nikdo nedokončil žádnou hru. Takže jako to byla parta jejdánků, který tam na to koukali a říkali si, tak co jako budeme dělat. Měli ale jednu neuvěřitelnou výhodu. Já si přepnu na nějaký ten tyjo safe, aby jsem... Loudní něco. Měli potom touží stejně. Dobře. Měli neuvěřitelnou výhodu. Tak, tady už, než přejdu k té výhodě, tak se vrátíme do hry. Ještě si podíváme na to, jak je ta mapa rozlehlá. Tady mám momentálně z jedné svý idiocie, tady mám jenom 5 postav, přestože jsem jich měl ještě před chvílí 6, ale musel jsem tu 6. nechat tady vedlejší lokaci. Tak, tady vidíte celý ten rozsáhlý svět, město Baldur's Gate nahoře, tady pak jakoby směrem dolů jsou ty jednotlivé lokace, které se odkrývají, až když do nich přijdete, s velmi jako hezkou takovou fintou, že se vám, když jste v nějaký lokaci, tak se vám vlastně odkryje a začínáte třeba tady, jak začínám vpravo, tak musíte jít až doleva a vystoupit levou stranou, aby se odkryla na mapě ta lokace, co je vlevo. Jasně. Jo, to je opravdu jako hrozně jako takový, že vás to nutí prozkoumávat ty mapy, které jsou rozsáhlé. Tak. A pokračujeme směrem dolů a teď se tady plácáme v gnolí pevnosti. Pak bude následovat na Škelský doly, kde vlastně se zjistí, proč je ta ruda tak chudá, že to jako je špatně. Je tam zajímavý příběhový twist a věci nejsou tak, jak se zdá. Tak. A půjdeme tady, je sice tma, tady se počítá se tady den a noc, dokonce i jsou tady srážky a bouřky a tak podobně, ale nebudeme prostě moc čekat, nebo nebudu spát, abych nepřitáhl pozornost a rovnou na ně půjdu. Tak, tady bude třeba jako takový hezký, že Gnarlové hlídají most, jinak všechny postavy, které tady jsou, tak to jsou licencované z toho Advanced Dungeons and Dragons, vývojáři neměli možnosti dovolit si svoji vlastní kreativitu ve smyslu vymýšlení nových věcí, museli brát z bestiáře pro Dungeons and Dragons a i když si vybírali některý méně známý nebo třeba nepoužívaný bestie, tak prostě pořád se pohybovali v nějaký jakoby škatulce. Tak, Gnarlové, buď chtějí zaplatit 200 za přechod mostu, to já nechci zaplatit, tak zkusím usmlouvat. Oni říkají, jo, takže by se mohl zaplatit 100, což už je hezký a já vím, že kdyby jsem jim tu 100 dal, tak mě pustí dál. A já si myslím, že je to moc, hele, a že tady poteče gnarlí krev.
aby jsme, za chvíli uvidíte teda spoustu dalších soubojů, ale teď je souboj pauznutý a tím se Baldur's Gate hodně odlišila od předchozích RPGček slavných, a to sice, že souboje probíhají real-timeově, můžou, a nebo je můžete kdykoliv zapauzovat. Tenhle ten systém vzešel z konfliktu, který měl Ray Muzika s hlavním návrhářem, s Jamesem Olenem. James Olen ten chtěl mít real-timeový souboje a Muzika ten chtěl mít tahový souboje. A v každém z toho je nějaké pro a proti. Zároveň ale, co je tam i hodně proti v obou přístupech, protože tady nám běží na pozadí nějaký ten kalkulační mozek pravidel Advanced Dungeons and Dragons, který fungují trošku jinak v té real-timeové verzi, trošku jinak v té tahové verzi. A oni se teda nakonec domluvili, že to udělají tak, že to bude real-timeový, a kdo bude chtít hrát real-timeově, tak ano. A kdo bude chtít hrát tahově, tak si to bude moct kdykoliv zapauzovat a změnit povely pro jednotlivé postavy. Těm jednotlivým postavám se dala definovat jejich vlastní umělá inteligence, jak se mají na bitvišti chovat nebo skriptovat v pozdějším patchi, jak už jsme o tom mluvili. A tady teda jako zrovna není zapotřebí nějak dřenit. Jenom tady mám Jahaira, tak s tím jsem si udělal nějakou druidku, myslím, a má prak se šutrama. Ashnope, tak ten je lučištník. Tady tato holčina Imoen, tak tu mám hodně na kouzla. A pak tady mám vepředu dva tanky, které by vlastně měly odrážet ty nepřátelské útoky hlavně a držet ty řady, než je vykydlí ty lučišníci vzadu nebo případně kouzelníci. Tak. Doufám, že problém se zvukem se nám podařilo už vyřešit. Jo, lidi už tady na to zareagovali. A když už seš tady rovnou v této potyčce, můžeš třeba odpovědět na dotaz, který nám tady položil Martin. Systém kouzel byl dost šílený, mohli byste o tom trošku mluvit, respektive probrat to víc do detailů? Já mil rád o tom budu mluvit, protože on je šílený jenom od samcať po samcať. Na začátku jsem říkal, že kdo nezná pravidla Dungeons and Dragons, aspoň zběžně, tak ten si bude říkat jako ty vole, co zase prostě jako nechápu, proč to tak je, jak to tak funguje a tak dále, proč to tak funguje. V téhle hře je dohromady 100 kouzel, rozdělených mezi mágy, kleriky a tak dále. Zároveň, počkejte, podíváme se teda k Imoen do knihy. Jak vidíte, tak prostě máme tady nějaký kouzla určitých úrovní. Těch úrovní je tady dohromady, myslím, 9. A kouzla postupně nacházím na svitcích, který můžu zkusit přepsat do knihy. Buď se to povede, nebo se to nepovede. Když jsou v knize, tak mám jenom omezený sloty v paměti, který se můžu naučit ty kouzla, a vždycky se restartují tím, že se někde vyspím, že se bezpečně vyspím, že na mě nikdo nezaútočí. Takže v tuhle tu chvíli já tady mám slepotu, já tady mám nějakou ohnivou kouli u té Imoen, tak si sem nakliknu ještě jednu slepotu. Slepota je dobrá třeba proti mágům nebo proti všemu, co je jakoby nějakým způsobem hodně drsný, protože tím je trošku jakoby knockoutujete, co se týče jejich výkonnosti kouzlit, vidět vás a zakouzlit na vás. Tak a Jahaire, tu dám ještě jedno léčení. Aby jsme si podívali to, co jsem říkal, takže teď vlastně ty, který nejsou zvýrazněný, tak ty nemůžu zakouzlit, musím se na to vyspat. Imoen má spoustu svitků, takže buď ten svitek zakouzlíte z ruky, nebo Ride Magic, to zkusíte. A úspěšně se vám to zapíše do knihy, anebo samozřejmě v mnoha dalších případech se vám to úspěšně nezapíše. Teď se to třeba úspěšně nezapsalo. Dá se to ovlivňovat tím, že si ho prostě po úspěšném zapsání uložíte, zkusíte další svitek, ten když se nepovede, tak se to loadnete a tak dále a tak podobně. Není na tom, já bych řekl, na tom jako v rámci té komplikovanosti není nic až tak špatného. Tak, obereme je. Tak, a jsou tady další dotazy. Překvapivě spousta dotazů tady padla na téma, jak vznikl název hry. No to je úplně jednoduchý. Součástí vývojářského týmu byl Honza Modrák, řečený Bludr, a původně se ta hra jmenovala Bludr's Gate. Ale poté, co se ve zlem rozešli, tak si řekli, musíme to nějak zkomolit. A z Bludr's Gate vzniklo Baldur's Gate. Zkusím se vyspat, a Baldur's Gate je zároveň město na severu herní mapy, ukazoval jsem ho tady před chvílí, a vývojáři si ho vybrali, respektive ten hlavní vývojář James Olsen si ho vybral kvůli tomu, že se v něm, dobrý hele, tyjo, vyspali jsme se, nikdo nás nezaútočil. Což je docela překvapení, protože ty embaše jsou tam poměrně častý.
a poměrně nepříjemný. A máme, teda... máme světlo ještě. takže Olen si vybral tady tohleto město z Forgotten Realms i kvůli tomu, že se mu mytologie Forgotten Realms příliš nevěnovala. A když mluvím o mytologii, tak skutečně každá lokace tady, každý to, jak jde nějaká zrujnovaná magická škola, kde co leží, kde co stojí. Zrujnovaná. Jo, jasně, no. Zřícenina. Zřícenina, kde je. Tak to odpovídá tomu Advanced Dungeons, tomu Forgotten Realms, a fanoušci to opravdu náležitě oceňovali, včetně toho, že se tam můžete potkat se známými postavami z Forgotten Realms. Já si to samozřejmě nepamatuju, ale myslím, že se tam vyskytuje kdosi, co se jmenuje Elminster. A ten, že tady prostě se prokmitne a že ty fanoušci z toho měli strašlivou radost, že se tam vůbec objevil. Myslím, že to jméno tady už proletělo, už někde proletělo. V chatu. Tak, a když už musím vzpomenout, kudy se dognolí pevnosti. Když už jsem teda zmínil chat, pojďme se ještě podívat. Určitě. Na pár dalších dotazů. Byl tady například dotaz na speedrun, který se to dá dohrát zhruba za čtvrt hodiny. Dojedete to během retra taky dokonce? Ne. Ne, speedruny v RPGčkách jsou sice jako velmi zajímavý, víme, že se dá Morrowind zahrát za 4 minuty nebo něco takového, ale ono to chce docela jako solidní skill a navíc, co byste z toho měli, krom toho, že bychom teda tady na vás machrovali. Teď se tady díváme, promiň Honzo, teď to, co uvidíte dál, tak to je vlastně taková akční pasáž, já jsem ji schválně vybral, abyste se nenudili. Ale neznamená to, že by Balduři byly akční hra. Je to opravdu, je to spíš jako RPGčko. Někdo psal na Facebooku, asi to byl trolling teda, že se hrozně moc těší jako na tu Diablovku nebo na nějakou pěknou Diablovku. Tohle to není Diablo, tohle to je fakt taktická záležitost. Další dotaz byl, jestli nám jednička nepřijde vlastně jenom jako takový delší prolog ke složitějšímu ději ve dvojce, včetně Throne of Baal. Já si myslím, že ten příběh je tady jako velmi dobře napsaný a celkově, že ta hra stojí právě na, nejenom na tom hlavním příběhu, ale na těch vedlejších, menších příbězích a vedlejších questech. Tak a já k tomu dodám, že samozřejmě všechno, co se jim nepodařilo narvat do jedničky, tak narvali do dvojky. O tom žádná. Tady teda ještě ta verze, která je na GOGu, tak to je s datadiskem Tales of the Sword Coast. A tahle hra je tak dlouhá, ve skutečnosti je tak dlouhá, že kdyby byla i o polovinu kratší, tak je furt moc dlouhá. Že v závěru vývoje v BioWare uvažovali o tom, že ji rozdělí na 3 díly. A že Baldur's Gate vyjde jako trilogie, tahle první hra. A dokonce, když to hrajete, tak tam jsou příběhové momenty, které vlastně napovídají tomu, že to měli vymyšlený, kdy a proč a jak to má skončit ten první díl, jak má začít druhý díl a tak dále. Takže jako je to... není to špatně napsaný, ale není to o tom, že by tam byl hlavní příběh, který vás táhne. Ten hlavní příběh tam je. Ale pak, když se jim necháte táhnout, tak dostanete hrozně rychle na budku, protože vaši borci nebudou tak dobrý, aby byli schopní vzdorovat těžším potvorám, který tam jsou postavený do cesty. Takže vy skutečně musíte chodit, brát si ty jednotlivý úkoly, které se zapisují takhle do žurnálu, což teda jakoby tý hře jako mám docela za zlý, že je to tak nepřehledný. Zapisují se do žurnálu a musíte vlastně jako je plnit a dostávat za to ty zkušenosti. A když se na to podíváme, jo, kde tady třeba Jahaira, tak ta je teď na třetí úrovni, dohromady v té hře ona se dostane nějakou osmou, myslím. Má 5440 zkušeností. Další úroveň se dostane, až bude mít 8000 zkušeností. Za ty souboje, které tady uvidíte, dostává celá družina nějakých 35 zkušeností. To znamená, že to levelování je pomalý. Jsou místa, kde můžete grindovat, určitě, kde můžete nějakým způsobem třeba získat 600 zkušeností za relativně lehký souboj, který vás úplně nezabije. Ale to je pak zase 100 zkušeností, nevím, jestli se to dělí podle zásluh ještě, jo. Ale je to prostě hrozně málo, takže to trvá dlouho. A ty vedlejší věci tam dělat musíte, a protože jsou dobře napsaný, tak vás ani nějak, věřte tomu, že vás to otravovat nebude. Co vás možná otravovat trošku bude, tak je, že je to skutečně hra z roku 98 a tím pádem je trošku, je to jakoby... Je trošku neohrabaná, co se toho ovládání týče, nebo i co se týče nalézání třeba některých míst, tak máte takový ty vágní jakoby, pokyny, kam se máte dostat a co tam máte dělat. A pak to jako složitě hledáte a po cestě na vás útočí spousta nepřátel, což je jako nepříjemný, že jo, každému. Tak pojďme tam hodit ještě nějaký dotazy, než se vrátíme zpátky k
vývoji. K velikosti hry, tady ještě poznámka, pamatuju se, že to bylo na 5 CD, píše Martin, absolutně neslýchané v té době. Mm-hmm. To není pravda, já si nemyslím, že by to bylo neslýchané. Spousta interaktivních filmů vycházela třeba na 6-7 CDčkách, já mám dojem, že Akta X měly právě nějaký takovýhle podobný rozsah a v podstatě cokoliv... Jako hra. Co, no jasně, hra Akta X. A v podstatě cokoliv, co smrdilo takovým tím multimediálním FMV pachem, to znamená interaktivní filmy z druhé poloviny 90. let, tak ty využívaly kapacitu CDček tím, že tam prostě spaly mraky a mraky full motion videí. A 5 CD, možná na poměry RPGčka, to bylo dost velký číslo, ale nebylo to zas až tak neobvyklý. Já jenom pro puristy, kteří tady kvílejí určitě nad tím, že nechávám ten loot ležet na zemi, je to schválně, protože... Tady puristi jako chvílí nad úplně jinýma věcma a já to vůbec nebudu číst. Jo. Jenom bych rád připomněl takový názvy míst jako Hlubina nebo Letohrad. Co? Co to je? No nevím, Intro. Jo. No... Že další hra BioWare potom byla samozřejmě Neverwinter Nights, se kterou oni se tak trošku vrátili k tomu konceptu MMOčka, neudělali teda úplně MMO, ale dokázali udělat v podstatě hru, která mohla mít persistentní online svět na serverech pro až 75 hráčů, Neverwinter Nights, Letohradské noci. Dobře, dobře, Honzo. Tak. A vrátíme se zpátky k vývoji, protože ten jako určitě není bez zajímavosti. Na Baldur's Gate se kromě tý neustále omílaný Advanced Dungeons and Dragons podepsala i řada dalších her. Muzika a Zešuk často citovali hry jako Dizardry, Bard's Tale, Wasteland, Jagged Alliance dokonce, protože tam si vzali vlastně inspiraci pro ty jakoby silné postavy a pro tu taktickou část těch soubojů, kterou tady naštěstí moc nemusíte jako sledovat, protože tady ty blbečci teoreticky by měl jít celkem rychle, ale mám pocit, že to tady někde skřípe. Tak, takže ta celá tato inspirace se vlastně podepsala na Baldur's Gate. Pojďme se ale vrátit přímo k tomu vývoji jako takovému. My už jsme tady jednou zmínili, nebo několikrát zmínili jméno Jamesa Olena. A měli bychom zmínit i jméno Luka Christiansona, což byl hlavní scénárista, který nějak tak jakoby psal všechny ty dialogy a nějak se snažil, aby to působilo co nejlíp. James Olen, ten oproti tomu byl vášnivý hráč Advanced Dungeons and Dragons a Forgotten Realms a vlastně do značné míry tahle ta kampaň vychází, nebo tahle hra vychází i z kampaně, kterou on hrál společně se svými přáteli v průběhu celého jednoho roku během nějakých univerzitních studií. A tahle ta kampaň a tady tyhle ty možná univerzitní nebo jaký studia se podepsaly i na některých těch sidekicích nebo na některých těch společnících, se kterými tam chodíte. Všichni víte, že můžete mít ve skupině Minska, což je takový hraničář, řekněme, který má v náručí křečka a ten křeček se jmenuje Bů. Ve skutečnosti, vymyslelo ten Olsen, tuším, ve skutečnosti ho vymyslel tímhle tím způsobem proto, že kdysi dávno hrál s nějakým kamarádem Advanced Dungeons and Dragons a toho to nikdy moc nebavilo a spíš si z toho dělal legraci z té kampaně. A vymyslel si prostě plešatýho týpka, který se bude jmenovat podle nějakého jako sovětského ruského města a bude mít křečka a ten křeček se jmenoval podle galaktické příšery z kampaně Spelljammer. Takže každý, určitě jakoby každý ten společník má za sebou svůj nějaký zajímavý příběh vzniku, protože i sám Olen vlastně říkal, že každý je vymodelovaný podle nějakého jeho kamaráda nebo bývalého spoluhráče. A je tam třeba i portrét, který byl nakreslen podle manželky hlavního programátora, tuším. Takže jsou tam jako spousta takovýchhle miniaturních příběhů, najdete to tam.
Když jsi se teďka pustil do herní Baldur's Gate a strávil si v tom několik dlouhých hodin, jak ses vypořádal s tím, jakým způsobem ta hra zestárila a třeba jestli tě štve ten pitomej pathfinding tak jako kdysi? Ten pathfinding není tak strašný, moc se na to s oblibou nadávalo, ale není tak tragický. Občas se prostě ta postava někde zasekne a to jenom kvůli tomu, že je člověk línej, aby jí klikl blízko a tak jí prostě klikne na druhou stranu mapy a no, pak se diví. Jo. Mě na tom zaskočila ta rozlehlost a vlastně ta otevřenost, nebo zaskočila, potěšila otevřenost, která mi umožňuje dělat si v tom světě, co chci, ale zároveň to není takový, jako dělej si, co chci a nic se ti nestane. Protože ty hranice, které jsou tam určené vlastně těmi vývojáři, tak jsou velmi pevný a z každého vyhraného souboje, má těžkého souboje, který na začátku vypadá lehce, má člověk hroznou radost. Já jsem dneska do 4 do rána bojoval ze 4 mágy někde uprostřed lesa a jenom jsem je tam obcházel kolem dokolečka a snažil jsem se je vytáhnout jednoho po druhém a zakouzlit na ně slepotu, aby jsem je mohl zbušit. A nešlo to a nešlo, no já jsem to loadoval asi 50krát, 60krát. A tyhle ty zážitky s tím mají všichni, kdo to tehdy hráli a budou to mít všichni, kteří to začnou hrát teď, protože tohle je hra, která opravdu neodpouští. Není to jako dneska, kdy jsme zvyklí na to, že ten vývojář nad náma drží tu ochranou ručičku, hlavně aby se ti chlapečku nic nestalo, když tady budeš pobíhat v tom mým světě, aby tě nenaštvalo, že si náhodou umřel. Tady prostě uděláte blbost a jdete. A nejhorší, že ani nevíte, jakou blbost jste udělali. Takže se musíte naučit ty pravidla a pak teprve to pochopíte. Tak pak se nám tady objevilo pár příspěvků od lidí, kteří nám tady píšou ukažte holi kostkou a ti lidi vidí, že je to tahový. Já nevím, jak to udělat. Nevím, jak se to dělá. Napište, jak se to dělá. Já vím, že když se zmáčkne L, tak to ukáže pozici, ale nevím, jak se dělají holi kostkou. Si taky nejsem jistý, tak ti plně poradím. No, tak. Oni nám poradí v chatu. Oni nám určitě poradí, protože jak se zdá, tak se tady sešlo spousta lidí, kteří tohle to hráli. No jo. A padnul tady dotaz, u starých her se často stávalo, že tam hrál svoji roli herní čas. To znamená, pokud jste něco nestihli udělat například do 5 dnů, tak se to nedalo dohrát. Platí to tady tež, nebo je to nezávislé na čase? Je to dobrá otázka. Hlavní kampaň není. Baldur's Gate má vnitřní časovače a intervaly, podle kterých se hodnotí určité úkoly. Jeden z nich teda právě tady řeším, a to sice, že ten Minsk, o kterém jsem mluvil, tak má přítelkyni čarodějnici, kterou chytli tyhle gnolové a říká mi, já vstoupím k tobě do družiny, když ji půjdeš zachránit. A je tam ten timer, dokdy, že mi musíte zachránit do určitý doby. A já jsem samozřejmě na to úplně zapomněl, takže najednou Minsk mi řekl, jako ty nejdeš vůbec zachránit tu moji ženskou, takže vystupuju z družiny a zaútočil na mě. A to je ten důvod, proč tady není se mnou. Já jsem ho nechal v předešlý lokaci, což bylo poslední možný místo, kam on se mnou došel, než by na mě zaútočil. A jdu zachránit tu jeho ženskou, aby jsem jí a jeho zase mohl nabrat zpátky. Takže ano, ty vnitřní timery tam jsou. Počítá se tady den a noc v tom smyslu, že v noci se dějou trošku jiné věci. Některý nepřátelé můžete potkat jenom v noci. A je to vlastně celkově jako hodně propracovaný. A k té propracovanosti je možná dobrý i říct to, že sice jsme říkali, že pánové z... Hele, on se mu asi rozbil sekera tomuhle nebo co? Ale v nastavení se to mění. Aha, dobře, tak tam nejdu teď. A to sice, že jsme říkali, že pánové z BioWare neměli moc velké zkušenosti s hrami a rozhodně teda jako nemohli jít na internet a podívat se, jako, kde jim na fóru někdo Unity poradí, co mají dělat. A na druhou stranu měli neskutečný štěstí, že jejich známí byli lidé z Black Isle, ti lidé, kteří se postarali o... Časem se postarali o Planescape Torment, spolupracovali na Falloutech, byli to velmi zkušení lidé, kteří později založili Obsidian Entertainment a ti vlastně s nimi každý den v průběhu toho vývoje měli krátké schůzky, na kterých vlastně jim říkali, jak to mají udělat, což byly rady, které, jak oni sami říkají, prostě bez nich by Baldur's Gate nikdy nevzniklo. Když o tom mluvíme, tak zmiňovali jsme tam ty konverzace a Kristnasona jako hlavního vývojáře. A jeho wordový dokument. Tak to prosím tě vezmi, protože já jak se nesoustředím na ten souboj, tak tady dělám pitloviny.
No, v první řadě teda ta hra je skriptovaná pomocí Lua, skriptovacího jazyka. No a když dávali dohromady ty dialogové systémy a celý ty stromy těch jednotlivých voleb, tak na to měli obrovský wordový dokument, který byl procpaný nejrůznějšími makry, nebo nejsem si jistý, jestli v té době to byla přímo makra, protože přece jenom bavíme se o nějakém roce 96, 97. Já to můžu taky vysrat, jo, prostě jak jsem mluvil, jak jsem vůbec nesledoval, co dělám, tyjo, to je... No, promiň. No a chtěl jsem se jenom dostat k tomu, že prostě celý ten dialogový systém byl zkrátka v uvozovkách naprogramovaný skrz Word, což zní dost děsivě. Zvlášť, jestli si vzpomenete, jak vypadal Word v roce 97. Já myslím, že to vypadalo stejně strašně jako dneska, ne? No, já to nepoužívám teda, takže nevím. Já si jako docela pamatuju, jak to tehdy nepoužívám. Já to nepoužívám do toho roku 97. Tehdy jsem možná psal ještě radši v té 602, než ve Wordu. To byl panečku textový editor. No jo, no. Jo, někdy uděláme retro textových editorech. To bychom mohli, to by bylo krásné. To bychom mohli. Tak, řekněme, že v Gnolí pevnosti, to je opravdu je to špatný, jakoby soustředit se na něco takového a mluvit přitom. V Gnolí pevnosti to dobře dopadlo, takže jsem přivedl zpátky kouzelnici Dina Heiru a Minsk, teda Happily, vstoupil do mojí party zase, tady ho vidíte. I s tím křečíkem, který ho tady hladí. A všechno je dobré, všechno je dobré. Tak, podíváme se do nějakého města. A jestli tam nedojdu, tak dám nějaký save. Mimochodem, je tady zajímavý dotaz od Lučka, proč všichni nadávají na Infinity Engine, co neuměl. Si nejsem jistý, že by všichni na ten engine nadávali. Ten engine ve skutečnosti byl použitý ještě v jiných hrách, například Planescape Torment nebo Icewind Dale. A krom toho, že teda měl trošičku nedodělaný pathfinding, což ale tehdy byl problém víceméně všech her, které nějakým způsobem řešily pohyb v komplexním terénu. Přece jenom jste měli procesory, které neměly až takový výkon a nemohly utrácet zbytečné cykly na hledání optimální cesty. Takže netvrdil bych, že byl až tak špatný. Tak a další dotaz, jestli bychom doporučili hrát spíš původní hru anebo Enhanced Edition? Je to těžko říct. Enhanced Edition trpí několika úpravami, takže vlastně to není tak úplně původní hra. A pak, když si tu dobu nezažil, tak se budeš hrozně těžko zvykat na tu grafiku. No, jasně. Jako, myslím si, že ten, kdo to tehdy prožil, tak ten se k tomu líp vrátí. Tak mu to líp jakoby vklouzne do těch očí a do rukou a nevím do čeho jiného. Do hlavy. No. Zkoušeli jste hrát také Siege of Dragonspear jako DLC k HD verzi? Já teda ne. Přiznám se, že jsem to nehrál. Já jsem teda nehrál ani Enhanced Edition, teda, upřímně řečeno. No. Takže tak. Ale to nás nikoho nepřekvapí. Ne, jde pak. Je tam málo motorových pil a démonů. Jaký je podle nás nejlepší ideový nástupce Balduru? Ty, že jo, Pillars of Eternity, padlo. Co ještě myslíme? Tyranny, Torment. Já bych se jakoby těchhle těch věcí od Obsidian Entertainmentu, to je dobrý, já jsem po něm hodil to takový roští, který tě přiková na místě a pak se nemůžeš hejbat, takže tě ustřílim lučišníkama a on se to roští hodí na všechny okolo teda, který jsou nepřátelství nebo neutrální, tak jsem tady chytil ptáka. Výborně, chytil si ptáka do roští. No, pták v trní, no. Ne, to je veverka. Aha, to byl skvěl, tak to je vlastně nuda. Takže bych se podíval jakoby po těchhle těch hrách, protože ty mi přijdou, jakože to je ono, jakoby, jo. To chceš. Uh-huh. Mimochodem, když jsme tady zmiňovali právě scénaristu a ježiš, teďka jsem zapomněl designera, to znamená Jamesa Olena a Lukase Kristianssona, tak tihleti lidé na rozdíl právě od muziky a ze Šťůka zůstali v BioWare, pracovali potom na dalších titulech a jejich posledním zářezem je Mass Effect Andromeda, což není úplně kvalitní titul. Jinak muzika a ze Šťůk odešli z BioWare roku 2012 a
pokud vím, tak zůstali už na dobrou mimoherní průmysl. Vrátím se ještě k tomu Olenovi, ten odešel dokonce z BioWare až v červnu nebo v červenci letošního roku, takže tam vydržel poměrně dlouho. A ze Shook s muzikou, tak ty se věnují něčemu jinému. Muzika je hráčem pokru a zároveň investorem, že se vlastně věnuje se hodně investorským aktivitám. Ze Shook svého času provozoval internetovou videosérii Pivní deníky o vlastně mikropivovarech ve Spojených státech. A má nějakou jakoby malou firmičku, nějakou startupovou firmičku, ale ani jeden z nich se podle všeho nechce vrátit zpátky k hrám a svůj odchod toho roku, teď jsem to zapomněl, nevím jakýho, tak i oznamovali, jakože jdou do herního důchodu. Je samozřejmě možný, že se k tomu ještě někdy jako vrátí, ale v tuhle chvíli to tak nevypadá. Tak jako další takový tematický hry nám tady lidi napovídají třeba Divinity Original Sin. Výborně, skvělý nápad. O studiu Larian se dokonce uvažovalo v jednu chvíli, jakože udělá pokračování Baldur's Gate. A tím se dostáváme k další otázce, kdo by podle nás měl udělat Baldur's Gate 3? A Larianik. Já si myslím, že klidně tady tahle ta parta. Dvojku jsem ještě nehrál, Original Sin, ale jedničku jo. A musím říct, že byť byla teda šíleně těžká, tak mě to bavilo. A líbilo se mi v podstatě hnedka od začátku, mě to chytlo, že to bylo takový hezky netradiční. Tak, jak by si popsal tu atmosféru hry teďka vlastně po 20 letech? Těžko se na to dívat nějak nezaujatě. Pro mě je to pořád jedno z nejlepších RPGček, který existuje a do kterého je nutný teda investovat ten čas. A pak, když ho investujete, tak se odmění krásnými příběhy a zážitky. A vlastně jako detaily, tohle to je hra, kterou můžete fakt studovat rok, dva, 10 let klidně a pořád budete nacházet nové detaily a komunita okolo téhle hry taky jako žije hodně. A atmosféra té hry je skvělá. A atmosféru téhle hry dělají dobře napsané příběhy, dobře napsané konverzace, dobře napsaní společníci a zajímavé lokace. Jak jsem říkal, tady třeba to je ještě neodkrytá lokace, vidíte, že sama o sobě je docela velká a na každé z nich skutečně toho můžete potkat hodně, co vám ublíží především někdy, a taky to, co vám neublíží. A je radost to prozkoumávat. Když si k tomu připočítáte ty datadisky, které potom byly, tak to se dostáváme vlastně jako na opravdu stovky hodin hraní a Baldur's Gate 2, já jsem nejdřív hrál Baldur's Gate 2 a teprve později jsem hrál jedničku. A je to prostě tohle je dobrý RPGčko. A jestli vás, když jako bychom se podívali na ty věci od Obsidianu, na ty nový, tak ty vlastně navazujou tematicky na tady tuhle tu vlnu her a ostatně i Wasteland 2. Když to byla jedna velká parta, BioWare, Black Isles a Interplay. Interplay, tak. Na to tady byl taky další dotaz, jak moc je to teda inspirované Wastelandem, ono je myšleno spíš ta inspirace, jakoby co se týče toho samotného herního zážitku, nebo to rozlehlosti rozlehlost a takový to zapadnutí do toho herního světa, který je natolik bohatý a propracovaný, že vás to prostě uchvátí. Mimochodem, nezmínili jsme tady asi takový vliv, nebo spíš nevliv Diabla. Samozřejmě v době, kdy tady tahle ta hra vznikala, kdy vznikalo Baldur's Gate, tak vyšlo fenomenální Diablo a my už jsme se bavili o tom, že to byla doba, která RPGčkům zrovna moc nepřála, proto Diablo bylo akční RPG, to znamená, že ty RPG prvky tam skutečně byly jenom to, že jste si naklikali nějakou sílu, odemkli nějaký skill a to bylo všechno. A když Diablo vyšlo, tak se v podstatě minimálně na týden kompletně zastavila jakákoliv práce tady na téhleté hře. Ale vývojáři si dali předsevzetí, že se Diablem nenechají ovlivnit, že jejich hra si prošlape jinou cestičku a v podstatě oni se nacházeli v době, kdy se teda objevilo Diablo, objevil se třeba Fallout, z Japonska sem přitáhlo Final Fantasy 7, který zase zasáhlo to, úplně jinou sortu fanoušků a objevila se spousta lidí, kteří vlastně do té doby žádné RPG nehráli, najednou si na PlayStationu zahráli Final Fantasy a řekli si, hele, tyjo, já jako takovýhle komplikovaný hry já můžu. Takže oni v podstatě s tím Baldur's Gate přicházeli na trh jako ve velmi zvláštní době. A měli tu odvahu na to, že vytvořili 2D hru a ne další
3D akční pecku. Honzo, jak to je s PlayStationovou verzí Baldur's Gate? Pracovalo se na ní? Já si teďka nejsem jistý. Oni totiž, když dodělali Baldur's Gate, tak potom vlastně další projekt, na který se vrhli, tak bylo docela paradoxně, to bylo MDK 2. Mm-hmm. A jednalo se teda o konzolovou konverzi MDK 2. A oni to brali, nebo myslím, že to teda byla konverze, a oni to brali s tím, že si právě oťukají ty konzolové podmínky a tak dále. A v podstatě na konzole potom vyšlo Baldur's Gate, ale já teďka přemýšlím, ono to bylo... To bylo až Dark Alliance, ne? To bylo Dark Alliance, přesně tak. Takže ta jednička ani dvojka na konzole nevyšly. A samozřejmě Dark Alliance už běželo na úplně jiném engineu, byl to Dark Alliance engine a to bylo z roku 2001. Já jsem člověče, a je to takový spíš hack and slash. Někde jsem dneska zahlídl informaci takovou, že si na tom asi zřejmě pracovalo, že to konvertovala nějaká externí firma pro PlayStationu, ale nikdy to nevyšlo teda. Ale nevím, jestli to, vůbec jsem to neskoumal, že jo, je to konzole, ty vole. Jako tahle ta hra by na konzolích byla dost špatně ovladatelná. To teda. My jsme tady vlastně nedávno hráli takový konzolový RPGčko Legacy of Kain a tam bylo přesně vidět, jak všechny ty menu, byť jsme to teda hráli na PCčku, tak jak všechny ty menu jsou prostě zjednodušený a přizpůsobený ovládání pomocí gamepadu, což by tady se dělalo asi velmi, velmi složitě. Tak, krásný, každá zbraň má svoje popisy, samozřejmě tato je zrovna prokletá, musíte si nechat ty věci, které neznáte, identifikovat, máte k tomu spoustu jakoby dalších nějakých informací navíc. Já zatím poprosím lidi, ať nám nahážou poslední dotazy. Nějaký dotazy. Poslední dotazy. A chci se podívat na dobový tisk samozřejmě, protože na to určitě čekáte. A překvapivě tahle ta úžasná legendární hra dostala od Tomáše Varoščáka v GameStaru 8 z 10. Ty Vároši, jestli se díváš, jak smohl. Ty se nedíváš. Pokud budeme tvrdit, že Grim Fandango byla nejočekávanější předvánoční adventurou, bylo nejočekávanější předvánoční adventurou, pak to samé platí v rámci RPG žánru o 5CDčkovém kolosu Baldur's Gate od Interplay. Po úžasné Final Fantasy 7, mírně nedotaženém Might and Magic 6, akčnějších Rage of Mages a českých Branách Skeldalů a samozřejmě výtečném Falloutu 2, je tu další hodně dobře vypadající RPG Baldur's Gate. Už pěknou dobu nás z Interplay krmili všemožnými preview obrázky tiskovými obrázky, ale plná verze nikde. Až nyní jsme se konečně dočkali a na 5 stříbřitých médiích k nám dorazil adept na titul RPG roku. Tak a vidíte, že i hra, která dostala 8 z 10, tak může být kandidát na hru roku. Tak a vidím tady nějakou kritiku. Já bych jenom, jestli můžu do toho vstoupit, myslím si, že spousta recenzentů tehdy vlastně zamítala tu dvourozměrnou izometrickou stylizaci, protože věděli, že se to dá dělat 3D a že to může být trošku lepší, ale jakoby, že to považovali za negativum. Tam totiž, co bylo hlavní negativum, a tady je o tom celý odstavec, poměrně velký šok ale mohou při spouštění Baldur's Gate zažít majitelé pomalejších počítačů. Pomalejší v tomto případě ale neznamená Pentium 100 či Pentium 133, ale například i Pentium 200MMX. Právě na takové mašině s 4-megovým Matrox Millennium jsem poprvé zkoušel hru rozběhat a pro velice nízkou rychlost jsem musel rychle přesedlat na Celeron 300A, kde už hra běhala poměrně slušně, ale i tak ne příliš plynule. Jaký je tedy potřeba počítač na hraní Baldur's Gate, ptá se Tomáš Varoščák. Takže je to... prostě, jako, já nevím, myslím, že... GeForce 1080 GTX, veslíčku nebo co, ale ono se to tady švihá, já tam nevím, jestli lidi si toho všimli, ale ono to tady má takový ty... Lagy občas. To jsem na to ani neupozorňoval. Takže ne, že by tak mu vadila ta 2D grafika, ale spíš mu vadilo to, že je 2D grafika takhle náročná. Ani na tomhle tom to prostě jako nejde.
Tak jako spousta her, a obzvlášť ty nejhlučněji proklamované, i Baldur's Gate má pár chybek. Jsou jimi zmiňovaná hardwareová náročnost, protahování děje na úkor dynamičnosti a problémy s přesunem postav přes různé překážky. Možná si řeknete, že je to směšná maličkost, ale počkejte, jak vám to časem poleze krkem. Důležité ale je, abyste se dostali, stejně jako já, do stádia, kdy požitek z hraní převýší rozmrzelost z chyb. Od té chvíli pro vás bude Baldur's Gate skvělým RPGčkem a určitě nepřestanete hrát, dokud se neprostřílíte a neprobijete až na konec. V hodnocení, kdyby se autoři vyvarovali těch několika chybek a udělali hru spíše hratelnější než kolosálnější, mohla Baldur's Gate dýchat na záda takové bombě jako Final Fantasy VII. Takže tahle ta hra je horší než Final Fantasy VII, moje nejoblíbenější RPG všech dob. A pro zajímavost bych tady mohl se podívat třeba na tipy a triky. Co by ti poradil Tomáš Varoščák, když by si měl hrát Baldur's Gate? Jakmile dáte volejníkovi možnost někoho urážet přes propast času, tak, tak pojď. Já si myslím, že tohle jsou ale dobrý tipy. Dobře zvažte, čím chcete, aby byla vaše postava. Takže jinými slovy, dobře zvažte, čím v životě budete. Kouzelníky nedoporučuji. Pavle, jestli jsi chtěl být v 15 letech kouzelníkem? Nechtěl, já jsem kouzelníky vždycky neměl. Střední školu kouzelnickou. Já jsem je nikdy neměl rád, naštěstí. Ale je teda fakt, že třeba teď hraju s nějakýma kouzelníkama, ono to pomáhá, ale jinak se dá Baldury se dají hrát se specificky válečnickou skupinou nebo i jenom magickou skupinou. Ono lidi třeba často říkají, že u těch kouzelníků jim vadí ten mikromanagement. Prostě, že je to nebaví tam dávat nastavovat ty kouzla. Při formování družiny mějte alespoň 2 až 3 postavy s lukem či kuší, jednoho kněze, jednoho zloděje a jednoho těžkooděnce. Zloděj je velice důležitá postava pro bezpečné likvidování pastí a dobývání zamčených truhel. Například toto byly některé jo. z typů. To je hrozně vtipný, protože když mluvíš o zlodějství, tak i moje, kterou už sebou nemám, tak ta byla původně zlodějka, ale pak jsem ji nějak zdualklasoval, aby byla zlodějka kouzelnice a ze ní se stala tyjo, druidka kouzelnice nebo něco takového. Jenom jsem neměl tu zlodějku, která mi páčí zámky, což mi docela nakrklo. Jak to, že ty? Jak... A Petr Chlumský v levelu ocenil Baldur's Gate známkou 9 z 10. Píše tady: po grafické stránce se nedá Baldur's Gate asi vůbec nic vytknout. Izometrický vzhled podobný Falloutu či Diablu se prostě musí líbit každému. Musí. No. Nádherně prokreslené pozadí se spoustou podrobností je dokonalé. Můžete se těšit na parádní světelné efekty, od obyčejného deště po noční blesky na okamžik ozařující okolí přízračným světlem. Vizuální efekty při bojích jsou kapitola sama pro sebe. Při rozseknutí mečem vidíte cákance krve a odletující kusy masa. Tedy pokud bylo stvoření z masa a kostí. Poslední odstavec a shrnutí. Za bojový systém rozhodně 10 bodů, ale nejen grafikou, zvuky a systémem bojů je živ RPG fanoušek. Na příběhu závisí, jak se s hrou ztotožníte a jak dlouho vás bude bavit. Zaručuji vám, že v Baldur's Gate budete procházet všemi kapitolami bez jediného závanu nudy. Velká spousta subquestů, hromada míst navštívení, množství NPC postav, to všechno vytváří bezchybnou atmosféru. Systém nákupu a prodeje je jednotný a velice přehledný. Krom všech kladů autoři přidávají síťovou hru pro 6 hráčů, kdy každý tvoří jednoho člena skupiny. Krátce a stručně doporučujeme. Petr Chlumský prostě uměl psát před 20 lety. Ne, když jsem si četl tu jeho recenzi 20 let starou, tak je jsem... Je to dobrý. Já prostě jako chlumákovo psaní jsem měl ve skóre hrozně rád. Jo. Takže... A ještě tam máme recenzi ze Skóre. Já bych jí na ní zavedl řeč, protože jsem z Honzy Modráka vydindal to Skóre, aby mi ho poslal. My jsme to mohli přečíst. Sakra, četl jsi tu z levelu? To byla z levelu. A ta byla od Friedricha přece. Aha, pardon. Sorry. Špatný Level 48, obrázky pod Friedrich a Petr Chlumský. Takže co jsme teď četli teda? To jsme četli Friedricha v levelu. Takže ty vole, ten Friedrich psal jako Chlumský. Úplně. To je dobrý. Ty jo. To... Tak a ty chceš přivést teda řeč na recenzi ve Skóre, byť teda není od Andreje Anastazova a nejsou tam bazénky s jódem a... Sorry. Satanistické rituály v redakci. Něco konkrétního, na co bych se měl zaměřit?
No, možná ten závěr, jako ono je celá je hrozně hezky napsaná, to je od toho Chlumskýho, tadlenta. Mně přišlo, že jako chceš něco konkrétně. Ne, jenom prostě jako říct, že to bylo celkově hodnoceno dobře, no. Ve světě Forgotten Realms, ve kterém se odehrává i děj Baldur's Gate, jsem jako hráč i Dungeon Master protrpěl mnohá dobrodružství. Takže se teď pokusím sumarizovat, jak se dle mého názoru autorům podařilo vypořádat s přepsáním pravidel AD&D do světa počítačů. A je třeba hned na začátku zkonstatovat, že se to autorům mimořádně povedlo. Světa znalý hráč se bude cítit jako doma. Hned po prvním spuštění hry The Sword Coast, Baldur's Gate, Amn či Beregost jsou notoricky známé místopisné pojmy světa Faerun. Známější může být snad jen výzka Shadowdale, se kterou se ve hře také setkáte. Tak dále. A velice zábavným aspektem Baldur's Gate, připomínající AD&D naživo, jsou vztahy mezi jednotlivými členy vaší družiny. Plnou kontrolu máte totiž pouze nad prvním charakterem, který jste si v úvodu hry vytvořili. Nad ostatními členy, které si najímáte v průběhu hry, máte jen dočasnou moc. Můžete je vodit kam chcete a v boji je ovládat k vaší plné spokojenosti. Pokud však neudržíte harmonickou souhru ve vaší skupince, může se někdo s někým poškorpit a hned je oheň na střeše. A dva či více vašich reků si vyřizuje účty násilím. Což si myslím, že je něco, co BioWare tak nějak propašovalo v podstatě do všech. Na tom se udělali, no, to je hodně jejich otisk. Před závěrečným finishem, do kterého tato recenze pomalu spěje, je třeba připomenout, že jsem neměl možnost otestovat multiplayerovou verzi hry. Mělo by jít o společné hraní až 6 dobrodruhů téhož příběhu jako ve verzi pro jednoho hráče. Těžko v současné době říct, jak to ovlivní hratelnost, neboť v době psaní této recenze jsme měli k dispozici od autorů pouze jednu kopii hry, což k otestování multiplayer varianty hry rozhodně nestačí. Určitě se však s jejím hodnocením budete moci setkat v některém z dalších skóre. Mé recenzenské oko spočinulo na tomto projektu s velkým zalíbením. Krásný, rozsáhlý příběh v kvalitním zpracování, jež doslova naplňuje Elminsterův citát, jenž byl použit jako nadpis celé této recenze. Takto lahodné hře je člověk ochoten odpustit mnohé. Například i to, že při maximální instalaci přesahující 2 GB občas vyžaduje vyměnit CDčka. Celkově to bylo dobře přijímaný, uměl psát. Ten Friedrich uměl psát, ten Chlumák uměl taky psát, no prostě to byla to parta správňáckých hochů tehdy. A my už se teda asi nedostaneme moc dál v tom příběhu, protože nám přidělený čas již vypršel a doufám, no tady, blabla. Doufám, že vás záběry Baldur's Gate, který vlastně, když se na tím zamyslíte, tak to od těch her od Obsidianu není zase až tak daleko. A jestli vás baví hry od Obsidianu, tak vás prosím musí nutně bavit i Baldur's Gate. Musí. Je na to samozřejmě ono, krom toho, že vyšla ta Infinite Edition nebo Enhanced Edition. Enhanced. Tak vznikl i nějaký mod Baldur's Gate ve Neverwinter Nights. Jsou proto nejrůznější patche, jsou nějaký návody, jak si třeba urychlit pohyb postav v rámci inicializačních souborů a tak podobně. Komunita, která kolem té hry je veliká a hodně, myslím, nápomocná. Strašně, když jsem něco třeba hledal, jak se někam dostal, se mi líbily interaktivní mapy Faerunu, který oni už vytvořili, kde se vlastně můžete lehce pohybovat jenom klikancem a vlastně stačí si jenom číst popisy těch lokací, aby vás to přeneslo do toho fantasy světa propracovaného, do té mytologie. A tady tohle, to, co říkám, tak je platný dneska, stejně jako to bylo platný v tom listopadu 1998, kdy se začala Baldur's Gate prodávat a dospěla k těm na začátku uvedeným 2,5 milionům prodaných kopií a vystřelila tak firmu BioWare prostě ke hvězdám. Teďka zase trošičku jako zase sílej dolů a poté, co je pohltila EA. Ano, já jsem čekal, jestli zavedeš řeč na velkého satana, nebo a trvalo mi to jenom hodinu. Tak, je tady posledních pár dotazů, pojďme proletět, protože už si nám to tady tak hezky shrnul, jak je ta hra poutavá i po těch 20 letech. Takže tím si odpověděl na několik dotazů současně. Ještě tady dotaz, jestli náhodou nebyla v plánu původně ta hra ve 3Dčku, pokud vím, tak vůbec. Hele, oni měli velmi zajímavý engine, který použili v tom Shattered Steel, protože on umožňoval deformaci terénu. Jo, to byla hra s obřími roboty ve stylu MechWarriora
A tam teda ten engine on trošičku připomínal ten voxelový engine od Novalogicu, ale myslím si, že žádná jako 3D verze jako alfa neexistovala. Nebyla tam, nepočítali s ní dokonce, přemýšlím, jestli tam náhodou k tomu, nebyla. Co jsem četl nějaký rozhovor přímo jako s hlavním grafikem, tak ten ani jakoby neříkal, že by tam tímhle tím směrem šli. Spíš jako říkal, že předělávali tu grafiku často, že pro ně bylo třeba těžký nějakým způsobem vymyslet, jak se má chovat a hýbat voda, aby to vypadalo hezky, jak to vlastně narvat všechno do videopaměti, ty jejich backgroundy a tak dále, ale 3Dčko tam nikdy nepřicházelo v úvahu. Když se podíváte na to, že na Infinity Engine vyšel posledně i Planescape Torment a Icewind Dale, tak myslím si, že pro ně samotný, já tady nevím zase kam mám jít, že pro ně samotný to ani nebyla nějaká priorita 3Dčko. Uh-huh. Jo, ty hry fungují takhle, protože jsou na Infinity Engine, protože využívají spíš tohleto zobrazení a tohleto grafiku, tak jsou přehledný, dobře fungují, hezky se na ně dívá, srozumitelně se v nich orientuje ve všech možných jejich částech, ať už jsou to interfejsy, nebo jednotlivé tabulky, nebo teda ta herní plocha. Já bych třeba ani tohle nechtěl hrát 3D, protože by mi to přišlo trošku jako svatokrádežný. Tak, zkoušel jsi to někdy hrát v koopu? Ne. Taky ne. Potom dotaz, jak se ten RPG systém Baldur's Gate odchyluje od pravidel AD&D verze 2, to je na strašně jako rozsáhlou analýzu. A já klidně jako řeknu, že to je na někoho, kdo se v tom vyzná, protože to já nejsem. Potom dotaz, to možná budeš vědět, jak to bylo s Karlem Papíkem a Baldur's Gate. Mě teda nic moc neříká, nevím co. Já taky nevím. Papík společného. Já taky nevím. Ale Karel Papík, ten má společného něco s tolika věcma, že by mě to nepřekvapilo. Tak, máš tam nějakou oblíbenou postavu v té hře? Vůbec. Jsou mi úplně volný, musím říct. A proč nemáš rád kouzelníky? Hele, protože jako blbeček, který si takhle ze vzduchu vytáhne nějaký jako blesk a hodí ho po tobě, no tak to je prostě nebezpečná věc a ten člověk to nemá logicky vědecky zdůvodněný. Oproti třeba laserovýmu meči, který je naprosto jasně logicky zdůvodněný tím, že se najde krystal. Dobrý. Všichni víme, že Star Wars jsou dokument. Tak, všichni to víme. Nepokoušejte se to vysvětlovat nějak jinak. Je to bez šance. Tak... Pak tady padnul dotaz na hudbu. Já si nejsem jistý, jestli jsme... Bohužel jsme se o ní nezmiňovali. Nestihli jsme to. Tak nikdy příště. Na to vykašlem. Co chcete slyšet o hudbě? Je hezká, je pěkná. Je super. Jako nezačne vás otravovat. Hudba je super opravdu... a v podstatě ta hudba je dost... Řekl bych taková filmová. Ona opravdu výborně navozuje atmosféru jako, už od prvních okamžiků té hry. To je tam prostě ten Poladouris, jo, a jako tady tyhle ty vlivy a Williams a tak, jako to se tam tluče, že jo, a to prostě všichni chtěli takovouhle hudbu a tak. Já ještě asi k tomu dotazu na oblíbenou postavu, tak moje nejoblíbenější postava je ta, kterou si na začátku udělám. No, tak jsem jako sebe zahleděný trošku. Typický narcisismus. Skladatel je Michael, nebo Michael, teda Hönig, což je Němec. A skládal právě hudbu pro nejrůznější filmy i televizní seriály. Němec? Jako, no. Jo, to je jako Make the Mage, to je taky Němec. Že Maďar? Jo. Je to takový. Němec, Maďar. A co je teda zajímavý, tenhle ten skladatel skutečně složil hudbu jenom pro tyhle ty tři hry. Baldur's Gate, Tales of the Sword Coast a Shadows of Amn. A to je podle jeho profilu všechno. Ono těch lidí, kteří se podíleli jenom na Baldur's Gate, vlastně bylo víc. Asi zjistili, že třeba to není něco, co by chtěli dělat 3 roky vyvíjet hru a hrozně se tím trápit. A pak šli dělat něco jiného, zajímavějšího. Něco, co jim vydělávalo peníze. Třeba šli dělat něco, zase zpátky doktora, jako právě ten doktor Yip. Nebo prostě šli dělat něco, co jim vydělávalo peníze a dělali peníze namísto toho, aby dělali lidem radost. Jako to se taky dá považovat jako za životní filozofii. Si myslím, že oni tam jsou v té Kanadě docela jako ovlivněný javorovým syropem. Jo? Že to je prostě, že jako to možná, že Deadpool je z Kanady a to je... To podívej se na něj, že no, přesně tak. Tak je tady ještě nějaký zajímavý dotaz? Jestli je tam Karel Drda a jestli je to hra podle pravdy. Každý hospodský tady vypadá jako Karel Drda.
Tak. Nebo skoro každý, takový tlustý prase. A skoro každý Karel teda vypadá jako hospodskej. V Baldur's Gate. Tak. Ježiš, teďka jsem vlastně hrozně urazil malýho Káju. No jo. No jo, no. Tak jo. Já si myslím, že... Klidně jako vyskoč, odskoč, nebo si ještě jsme vyskočený a odskočený. Jenom myslím, není dotaz ta ještě žádnej, jo? Není, ne, jo? Není. Už se neptá na nic, jo? Vy holomci, vy se na nic neptáte. Spustil si tady takový vodopád slov, že... Vy se na nic neptáte, vy nevděčníci, a my bychom tak chtěli mluvit, ale vy se neptáte, vy jenom konzumujete, namísto toho, abyste interagovali. Interagovali. A protože jste takový holomci, tak si pište FT3YTV-QVD7P2VM9PMKHQPDC2V2KRZ. A teď samozřejmě většina lidí tomu nerozuměla, takže teď budu zkoušet. Tohle to byl kód na Xbox One pro Shadow of the Tomb Raider. Je to od našeho diváka Hilšera, my mu tím mnohokrát děkujeme. Doufám, že nás bude mít rád, když jsme to takhle uvedli až na konci Retro Games Play a takovým přece jenom nečekaným způsobem. Ale ta nečekanost, to je to, co máme rádi. A jestli vlastně budete chtít asi... Já to napíšu, přeťukám to ještě za chvíli, nebo to můžu hodit teď, viď, jestli tady máš ten dokument někde otevřený. Tak mluv a já přeťukávám. Takže jo, takže F, T, nepočím, budeme to dělat jinak. Franta Tereza, trojka, Ignác ale s tvrdým I, dvojité V, Wagner, Quasimodo, David. Nech mě, já čekám, až to udělat, máš neťukací klávesnici. Sedm, ano. Pavel, ano. Wagner, ano. Martin, ano. 9, policie, města Klatovy, hydro, Kvoptera, parking distance control, hezký, parking distance control, Warcraft 2, nech to, Warcraft 2 a krz, skrč prst, skrz, krz. Máte to tam, užijte si to, poděkujte Hilšerovi, tomu děkujeme i my za to, že nás takhle hezky sponzoroval. Tímhle kódem na Shadow of the Tomb Raider pro Xbox One, tada! Tak, a my jsme tady říkali, že tady máme rádi takový nenadálý změny. Já ty nenadálý změny úplně zbožňuju, ale... A víte, jako co je hrozně... nejlepší na nenadálých změnách? Že prostě nikdy nevíte... Kolikrát přehrajeme znělku extra roundu. Nikdy nevíte, kolikrát přehrajeme znělku extra roundu. A extra round to je pětiminutovka na závěr našeho retro vysílání, ve které si ukazujeme hru, o které bychom hodinu nevydrželi mluvit, nebo je tak debilní, že bychom o ní hodinu nechtěli mluvit. A tentokrát jsme jsme přemýšleli nad tím, jak uděláme to Baldur's Gate, ten koncept, že ten velký koncept, potom ty jednotlivý jako konceptíky, které jsou pod tím zastřešený. Já jsem říkal Honzovi, tak hele, já to skončím prostě v té propasti, nebo ne propasti, já skončím v těch dolech. Když se díváš do té propasti. A ta propast se podívá zpátky na tebe, tak uvidíš hru Chasm. Tak uvidíte hru Chasm. Tak uvidíte tohohle pána. Uvidíte tohohle pána, když se díváte na toho pána, tak ten pán se dívá na vás. A... je to něco tak neuvěřitelné, jak se mu hejbe to obočí, jo? Jak tam běhá ten stín. A jak se kejve, on je trošku autistický. Ale no co je to za hru, Honzo, prosím tě? Tahle ta hra je, je to 3D akční hra FPS od ukrajinských tvůrců z Action Forms, což jsou lidi, kteří znáte třeba díky akcím jako Vivisector, a nebo taková trošku neprávem opomíjená Cryostasis. Na tuhle tu hru si tak trošku jako vágně vzpomínám, že jsem ji kdysi někde hrával a víceméně by mi úplně zmizela z paměti, kdyby mi někdo nepřipomenul na Facebooku. Bylo to na naší skupině Retro Nation, takže vidíte, jako my vás tam čteme, my vás tam i posloucháme a řídíme se tím, co nám napíšete.
Tahle ta hra, ne, vždycky. Jenom já, když nemáme inspiraci. Přesně tak, když se nám chce. Tahle ta hra je taková kvejkovina. Vyšla v roku 1997. A Honza jako Mariňák tady bojuje proti Time Strikers. Aha, no, je, jsou Time Strikers. Nevím, Time nějaký... Time Strikers. One man has to stand Time alone. Striker. Kill him. Nevím, co jsou Time Strikers, jsou to nějaký zlí vojáci, ale co mě docela zaujalo, když jsem tady tu hru po mnoha a mnoha letech spustil, já jsem ji opravdu naposledy hrál někdy v roce 97, tak jsem se nemohl dostat tady z téhletý první lokace několik minut. A pak jsem zjistil, že tady je úplně geniální věc. To je chyba v poligonu, ne? Ne, tady ti píšou, že tyhle ty dveře se neotvírají klíčem a ty musíš rozstřelit tamhle tu krabici a tím se ti otevřou dveře. A no to mi přišlo krásný. Jako geniální. To byl Time Striker. Pravděpodobně, tak jsem ho strajknul. Tak přesně, ty vole. Ano, já teda vám, které to zajímá, vysvětlím, že Time Striker jsou mutanti, kteří napadají různé časová období a chtějí přebrat vládu nad planetou Zemí. Wow, máme tady originální zápletku. Ale to je dobrý, on se mu dá ustřelit noha, jo? No jasně, tak to byla prostě taková ta hra, která měla evokovat všelijaký ty Quakey a Soldier of Fortune, ne, ten vlastně ještě v tu dobu nebyl. Ale tady bývala dvouhlavňová, jo, to je dvouhlavňová brokovnice. No, hned je to veselější. A recenze zdůrazňovaly, že Chasm má, že je na něm hezký, že má větší míru detailu na nepřátelích než Quake. Což je pravda, to skutečně má. A taky vyšel o rok později a všichni víme, jak tehdy byla ta doba taková zběsile rychlá. Co se týče vývoje technologií, vývoje grafiky, ale upřímně řečeno... Pěkný, že vlastně tato hra vyšla rok předtím, než vyšlo Baldur's Gate. Jo. Jako, vlastně to pěkně dává do kontrastu, jak jako vypadala ten starý svět a ten novej, ten nový krásný svět 3D záležitostí a Time Strikerů a Chasmů. Ale upřímně řečeno, tahle ta hra mi opravdu nějak v mysli neuvázla. Což je zajímavý, protože Honza Olejník hrál všechny střílečky. Skoro všechny, jo, no. Jako, ano, vím, že to myslíš v nadsázce, ale skutečně jsem ty střílečky tehdy hodně hrotil. A tahle ta hra byla spíš taková lehce nadprůměrná, svezla se na té vlně těch módních FPSek. Ale zas na druhou stranu... Mě nepřekvapilo, kdyby z nich vykradli textury teda. Že jo, to je klidně možné. Ale Michal říká, jako to, akože Quakeoviny jsou pitomosti na 5 minutovky, no ano, třeba tato ano. Ano, tak. A něco jsem chtěl ještě k tomu dodat, ale v podstatě tady není... Máš tam dvouhlavňovou brokárnu, ty máš dvouhlavňovou. Jo, mám. Ta grafika je taková docela zajímavě stylizovaná. Mně spíš teda přijde zajímavý to, jakým směrem se posléze Action Forms vydali a že vlastně skončili u Cryostasis, což je sice akční hra, ale převážně dost atmosférická, hodně pomalá. A je to úplně něco jiného, než je tohleto. A já tady prostě vidím určitý prvky, které jsou tak nějak společný, třeba když GSC Game World dělali Codename Venom, což udělali vlastně před Stalkerem, tak jako ty určitý výtvarní prvky jsou tady shodný a nejsem si jistý, jestli vzhledem k tomu, že to je taky ukrajinský studio, jestli tam byli nějaký společní lidi, jestli tam byl prostě nějaký grafik, který rád modeloval krychličky a proto je celá ta hra taková krychlovitá. Mimochodem, tahle hra nebyla na Windows, jak někdo nás říkal v chatu, že to je jedna z prvních Windows her asi, nebo se ptal možná, tak ne, byla na DOS. Jo, to jsme tady nezmínili. Tahle ta verze, kterou tady hraju, je vlastně Source Port. Je to upravené tak, že to můžu ovládat pomocí VASD a běhá to dobře i na Windows 10. A teďka jsem se tady úplně zamotal, protože se mi tady objevila zpráva, kterou jsem si nepřečet. Ale já si myslím, že se nám těch 5 minut blíží ke konci. Já myslím, že už skončí. Jo. Poslední zhasne. Takže to byl Chasm. A Baldur's Gate. A Baldur's Gate. Děkujeme vám moc, že jste se na nás dívali. To byl Pavel Dobrovský, který byl dneska neskutečně nabiflovaný. A já bych mu dal jedničku s hvězdičkou. Co vy? To nedělej takovýhle otázky. To nedělej. Já si ho číst nebudu.
Hele, mějte se hezky, mějte pěkný pixelovatý víkend, mějte pixely v duši, uvidíme se zase v pátek, nezapomínejte, že na videa je Games bohaté, máme tady videa, kluci tady dělají videa prakticky každý den, a nejenom o starých hrách, no vůbec ne o starých hrách, protože na to jsme tady my, ale o těch nových hrách a dělají to dobře, takže určitě se na ně taky koukejte. A více koukejte na nás. Koukejte se na nás. Pošlete nám prachy, pošlete dejte nám prachy, jídlo, cigára, kafe, Red Bully. Udělejte pro nás první a poslední a my budeme dál dělat tyhle retropátky. No a možná třeba příště dáme nějakou vaší oblíbenou hru, ale spíš ne. Já myslím, že třeba Baldur's Gate, to je takový, jako, že to nikdo nemá rád moc. Jako. Ne, v tom chatu byl samej hate. To už hejtmani, jeden hejtman, druhý hejtmanky. Už nikdy nebudem dělat. Ne, to ne, jako prostě tyhle ty věci. To jsou ty nejvíc nenáviděný hry v historii, jako Fallout, že jo, Baldur's Gate. Jako a my tady prostě víceméně, kolik máme těch dílů, nějakých 208, 210? Něco takovýho. A my jsme takový mučedníci, kteří vlastně se jako vrhají do té herní minulosti a vytahují odtamtud ty hry, které vlastně nikdo nechce vidět, takže já nevím, co dáme příště. Solitaire. Jako, že tady tohle to děláme, jak jako Honza říká, a to jako je o tom, že celý týden jako prostě sedíte u té hry a hrajete jí, že jo. Takže co jako s tím můžete dělat? No nic, no to my prostě trpíme, my trpíme. A pak trpíme sami před sebou, že hrajeme tyhle ty staré hry a vždycky, když to tady skončí, tak já jim to ukážu, že jo. Vždycky, když to tady skončí, tak prostě se takhle flagelujeme klávesnicí. Ano, ano. A takhle to tady prostě funguje. Tak flagelujeme propisku. Tak zůstaňte s námi. A buďte tolerantní. Buďme tolerantní. Vypni to. Chazám. Vypni to. Jo, já to vypínám. Vypni to. Tak jo.